Šouky mňouky. Čungočku, co ty tady děláš? Jdeme na kola. Narváno. Nedá se svítit. No klasika, že jo. V domění, že jsem se zapomněla helmu, jsem se pro ní vrátila. A víš co? Byla v autě. Jenom jsem se blbě podívala. Co už no. Ale konečně jsem vyrazila. Tíká nám to 9:22. Tak, jsem konečně dojela na místo přilodění. A teď se podívat. Tady tou kráskou nebo krasavcem, žluťákem pojedeme. To je co? Ale teda jako 1 stupeň na kolo? No nevím. Nevím. Nemyslíme. Nestříkáme, ale stíráme. Stačí. No co? Čoko! Čungočku, co ty tady děláš? Čangi, nuňuní. Nechceš jít dozadu náhodou? Takový krásný spotík na parkování jsem našla. Tada! Můj bike je připravený. Tak, jsou za chvilkou 3 hodiny odpoledne a my konečně vyrážíme na kolo. Jesiva, jako prase. Tak konečně, už to bajkuju. A jdeme schánět prostředky k tomu, aby jsme se dostali do zabouchnutého auta. Takže paráda. To je tady nádherné. Musí nechat. Jsme u místní večerky koupit nějaký ty cajky na to otevření do auta. A tady prostě jako prodávají naproti policii České republiky. Normálně děti. Vietnamský děti. A neměli na rozměnění, tak mi dali, počkej, jdu to tam vidět. To si budu sem přepnout. Platil jsem 100, takže 400 takhle. Pejsek se dá taky. Nedá.
Tak jako paparáci. No skvělý. Ne to. Ne, to ne, ale zaskočilo mě a teď to mám celý buchu. Okay. Ty jo, takhle jsi to celý za to. Zacákala. Za Kentu sila. Kolem světa. Jedeme. Tak si trošku slezeme. Tak jsme dojeli a doufám, že se dostaneme do toho auta. Jo, dostali jsme se toho! Tenhle stroj je strašná raketa, jako. Udělej ten tuning. Jo. Táhnout? No super, drží to. Alabama, Arkansas, I love my mama. Not the way that I do love you. Well, holy moly, me oh my. Samozřejmě vždy všude udržíme čistotu. Takže koš.